Tak, dámy a pánové, dobré ráno. Jak se máte? Docela špatně. Tak doufám, že po dnešní přednášce to nebylo nic hůř. Možná dobrá zpráva je to, že jsme právě v polovině semestru. Vidíte před sebou, je to šestá přednáška, semestr má 13 týdnů, tak lámeme ten semestr. A já vlastně bych dneska chtěl navázat na tu přednášku, která byla jako třetí, a pokud se o ní vzpomenete, tak v té třetí přednášce myslím si, že byl můj kolega docen Klapka, se hovořilo o dvou druzích ozubených soukolí. Ozubených soukolí s přímými a šikmými zuby. Pamatujete? Tak. O obou dvou těchto soukolí se dá říct, že jsou válcová a že jsou valivá. No a já teďka vám vlastně v této a v následující přednášce chci dokončit ten přehled jednotlivých druhů ozubených soukolí, které máte jako konstruktéři k dispozici. Čili já dneska budu hovořit o kuželových ozubených soukolích, a tu příští přednášku o šnekových ozubených soukolí. A tou příští přednášku já uzavřu vlastně celý ten cyklus, který je věnován ozubení. A pak o té další, to znamená od osmé přednášky, se budeme vyvíjet jiným, jiným, převodům, a to převodům s flexibilními prvky, čili řemeny, řetězy, lany a dalšími věcmi. Proč dnes stálo za to sem přijít? Takhle v 9 hodin po ránu. No, v zásadě se dá říct, že cílem té dnešní přednáška má tři cíle a že pokud pak, když budete odcházet, si odpovíte na ty tři cíle, že víceméně jste to pochopili, tak budu rád. Tím prvním cílem je to, že bych vám vysvětlil, kdy se dají použít kuželová ozubená soukolí a trošku problém je v tom, že neexistuje jeden druh kužlových ozubených soukolí, ale že podle třeba boční křivky zubu nebo podle toho typu ozubení existuje celé spektrum. Takže my si musíme říct, kdy použít samotná ozubená kužlová soukolí jako taková a kdy použít kuželová soukolí s přímými zuby, s šikmými zuby, s zakřivenými zuby a tak dále. Či to je ta první věc, na kterou si musíme dát otázku a vlastně výsledek je prakticky, vím, do jakého převodu, toto kuželové soukolí užijí. Ta druhá věc, kterou bych chtěl spíše naznačit a byl bych rád, kdybyste pochopili podstatu, protože popravdě řečeno, geometrie těch kuželových soukolí je poměrně komplikovaná a složitá. To znamená, že určitě není mojí ambicí nějak hluboko do té geometrie, protože ono ve své podstatě konstruktorovi to úplně k ničemu moc není. Jde o to, abyste pochopili základní geometrické parametry toho kuželového soukolí, protože ty musíte přepsat na výkres, s těmi počítáte, a pak součástí, nebo ve spojení s tím se budeme bavit o tom, jak je to se sílovými poměry. A ty jsou důležité, protože vlastně ty síly, které namáhají ten ozubený převod, a to platí u všech, vlastně de facto pocházejí z toho pohoného stroje, z toho, motoru a současně se pak přenáší do ložice. Čili síly jsou klíčové pro konstruktéra. Vy je musíte stanovit a tam není vyhnutí, protože bez těch sil nemůžete počítat. Takže z toho hlediska je důležitější pochopit, jak se odhadnou s počtou síly v ozubení, než úplně chápat všechny aspekty geometrie, které nejsou už ta, úplně tak podstatné. No a třetí, třetí cíl je vlastně takový, že by bylo fajn, kdybychom, kdybychom, pochopili, v čem se liší ten pevnostní výpočet těch kužilových kol od těch standardních válcových s přímými a šikmými zuby. A jestli si pamatujete, o tom jsme se bavili celou minulou, minulou přednášku. Takže vlastně dobrá zpráva je taková, že vlastně všechno to vychází z toho konceptu, o kterém se hovořil. Ty inženýři se snaží uvažovat tak jednoduše, jak je to možné, a tím pádem vlastně de facto základ toho pevnostního výpočtu těch kuželových soukolí vždycky vychází z těch válcových. A objevují se tam nějaké aspekty, nějaké prvky, nějaké součinitele, které převádí ty situaci z toho válcového soukolí na to soukolí kuželové. Takže to jsou ty tři, tři cíle pro dnešní přednášku. A když zbyde čas, tak si můžeme ukázat nějaké video, jak to vypadá s těmi kuželovými, kuželovými převody, ale to až na konci té přednášky. Čili já budu hovořit postupně o užití, výhodách a nevýhodách těch kuželových soukolí, ukážu jednotlivé druhý soukolí a řeknu, kdy se přibližně dají použít, řeknu něco o geometrii, zdůrazním nějaké aspekty, řekněme, důležité z té geometrie, řeknu, co je to roviné kolo, protože u, u soukolí není hřeben. Hřeben, dobře víte, je základním a velmi důležitým prvkem u válcového soukolí, protože vlastně z ozubeného hřebenu se odvozuje ten výrobní nástroj. U toho kužilového soukolí hřeben jako takový neexistuje a místo hřebené je tady rovinné kolo a z toho rovinného kola se odvozuje zase ten nástroj. Pak řeknu něco o virtuálním soukolí, to si určitě pamatujete, Milan o tom hovořil, čili znovu si připomeneme, co je to virtuální nebo český porovnávací soukolí. A tady je takový vtip, že vlastně když to kuželové soukolí má zakřivené zuby, tak vlastně vy ho musíte pro ten výpočet, abyste získali to virtuální soukolí dvakrát virtualizovat, tak se tomu říká bivirtuální soukolí. Ta dvojnásobná virtu virtualizace spočívá v tom, že vlastně když máte ozubené kolo kuželové, které má zakřivené zuby, tak tím, že uděláte první porovnávací soukolí, to virtuálního, převedete na ozubené soukolí s šikmými zuby, válcové, a tou druhou virtualizací to ozubené kolo s šikmými zuby, to válcové, převedete na myšlené válcové kolo s přímými zuby. Takže tam je ta virtualizace. Tak to je taková, taková vtipná věc, kterou je tam potřeba ještě si něco o tom říct. A budu hovořit o podřezání. Jak jsem říkal, důležité jsou sílové poměry a na konci něco málo o pevnosti výpočtu těch kuželových ozubených, ozubených kol. Tak, já ale musím začít s rekapitulací těch ozubených soukolí, takže se zpátky vrátím do té třetí přednášky. A dobře víte, že konstruktor potřebuje pomocí převodů přenášet točivý pohyb a kroutící moment, nebo, nebo točivý moment, mezi dvěma řídely, které mohou mít v zásadě tři různé polohy. Ty řídle mohou být rovnoběžné, jejich osy, mohou být různoběžné, tedy se protínají, a nebo mohou být mimoběžné, tudíž se neprotínají. Když máme dva hřídele, které jsou rovnoběžné, již osy jsou rovnoběžné, tak logicky tou volbou jsou ozubená kola válcová s přímými nebo šikmými zuby. Když mám dva hřídele, které jsou různoběžné, to znamená protínají se, tak jedinou volbou pro ozubený převod je právě kuželové ozubené soukolí. A když mám dva hřídele, již osy jsou mimo mimoběžné, tudíž se neprotínají, tak jedinou volbou je Šnekový převod. Jedinou volbou je šnekový převod. Takže teď jsme si připomněli něco, co bylo kdysi na začátku v takovém, v takovém schémátku. A vraťme se zpátky k porovnání těch ozubených kol válcových, to znamená s přímými a šíkmými zuby, a k těm kuželovým. Takže když si vzpomenete, tak bavíme se teď o ozubeném soukolí válcovém s přímými zuby. Jakou zásadní výhodu má toto soukolí a proč se používá? Jaká je zásadní výhoda? Jsou to obyčejné přímé ozubení, jakou má zásadní výhodu? Tak je naprosto jednoduché na výrobu, jako takové, a tím pádem i ty náklady na tu výrobu jsou nízké. To znamená, že toto soukolí se určitě hodí pro nenáročné aplikace, které běží při nízkých obdobových rychlostech. Jakou má nevýhodu? Jakou? Neslyším? Hluk, správně, hluk. Hluk jako takový je vlastně důsledkem ale čeho, když se pamatujeme do těch ozubených kol? Mimo jiné, důsledkem velikosti součinitele záběru. Dobře, víte, že u těch ozubených kol s přímými zuby ten součinitel záběru, bavíme se o epsilon alfa, je relativně nízký. Tím pádem těch párů zubů, které jsou v záběru současně, není mnoho. A otuď samozřejmě plyne určitá neklidnost chodu, nebezpečí hranového záběru, a tudíž to, že se nám to skutečně nelíbí pro, to, pro ty vysoké obvodové rychlosti, kde vlastně ty zvukové projevy s tou obvodovou rychlostí a s tím stupem přesnosti samozřejmě zvětšují. Takže to je ta první věc. Ta druhá věc, kterou musím zmínit, jsou ozubené kola se šikmými zuby. A tam mají jakou základní výhodu? Se šikmými zuby. Tak, mají velký součinitel záběru. A ten je dán právě tím, že ten zub má nějaký sklon a tím pádem ta dváha záběru se prodlužuje o ten sklon. Či oni mají velký součinitel záběru epsilon gamma relativně velký, ale mají jednu velkou nevýhodu a ta spočívá. Jasně, jasně, ale toto, to, to není jakoby nevýhoda, to by jako se měl zvládnout, ale jedna nevýhoda, která plně z fyzikální podstaty a se k tomu nemůžete nic udělat. Nevýhoda. Tak, přesně. Tam vzniká axiální zatížení. Či vznik to axiálního zatížení je daň za ten sklon a je to daň za tu kvalitu toho chodu a za to, že to ozubení běží kultivovaně a velmi plynule. Samozřejmě tato osová síla, ta axiální síla, není u těch ozubených kol s přímými zuby. Takže tím pádem je logické, že ta klasická volba pro standardní nebo kvalitnější převody pracující za vyšší oborových rychlostí, kde ty osy jsou rovnoběžné, jsou ozubené kola se šikmými zuby. Či tam není zase jakoby moc velká, velká volba. Možná si pamatujete, možná jsem to říkal, možná ne. Proč se tím ozubeným kolem se šikmými zuby říká se šikmými zuby? Proč v angličtině se tomu tak neříká? V angličtině se tomu říká jak? Jak? Helical, helical gears, helical gears. Jo? Takže helical gears znamená, co je helical? Šroubovice. Či v angličtině jsou to šroubovitá kola a v češtině jsou to seškými zuby. Proč tomu tak je? Tak. Přesně. Skvělý. Vlastně ve skutečnosti, když se bude, a my se ještě budeme bavit dneska o, o, to, s tím pojmem operovat, tak si řekněte, co je to boční křivka zubu. No boční křivka zubu je to, že vy se díváte na to ozubení zhora, vidíte ty plochy boků zubů a tam, kde ty plochy boků zubů roz, protínají roztečný válec, tak vy vidíte nějakou křivku. Ta boční křivka u přímého ozubení je co? Je to přímka běžná s osou. U šikmého ozubení je to? Je to šoubovice, přesně tak. Přesto ale, vy, když se díváte klasicky na ozubené kolo se zuby a vidíte ho, tak téměř okem tu šroubovici nevidíte. Je to tím, jak říkal tady váš kolega, že vlastně to stoupání té šroubovice je velké. Bavíme se o čtyřech, pěti, šesti metrech. To znamená, že při tak velkém stoupání té šroubovice, vy když vyříznete z té šroubovice to ozubení o šířce B, tak se vám opticky jakoby zdá, že, ty ozubená, že to, že, že to vlastně přímky, které jsou skloněné pod tím úhlem beta. Ale ve skutečnosti tomu tak není a skutečně ta boční křivka je šoubovice. Z toho hlediska, a teď si to moc lidí neuvědomuje, ale z toho hlediska to ozubené kolo se šikmi zuby má velmi blízko k... V prvním, v prvním semestru jsme to dělali v zimním. K šoubu, jasně. Samozřejmě ten profil u šoubu je nějaký lichoběžníkový nebo nějaký, Tady je ten profil evolventní toho zubu, ale ta podstata je stejná, je to šroubová plocha, v tomto případě evolventní, a vlastně to, když jsme se bavili o počtu chodů, pamatujete, počet chodů je tolik, kolik tam mám těch šroubovic navinutých. Tak vlastně u toho kola se škými zuby je počet zubů roven počtu chodů. Takže vlastně de facto já ozubený pastovek, který má 16 zubů, můžu chápat, jako vlastně 16 šroubovic, které je navinutých na tom válci, čili je tam vlastně 16 chodů. Ale abych byl úplně korektní, tak v češtině to odvození, to, ten název není od toho, že se podíváte na ten bok zubu a vidíte tam tu přímku, když tam skutečně vidíte, ale je to tak, že v češtině vlastně, když vy máte ozubené kolo se šikými zuby a zvětšujete průměr roztečné kružnice do nekonečna, získáte hřeben, a u řebenu se ta boční křivka změní z té šroubovice na přímku se sklonem beta. A to jsou ty šikmé zuby. Či v češtině je, je, ten pojem takový, jako by trošku přes ruku vychází to z toho, co vidíte na ozubeném, na ozubeném řebenu. Takže teď jsme si řekli něco o těch dvou základních druhých ozubených kol a my jste si všimli, že jsem použil slovo válcové, tak logicky hovoříme o, v obou dvou případech o rostečném patním, hlavové válci. A představujeme si záběr těch dvou ozubených kol jako bezskluzový odval dvou válců po sobě z pravidla na rostečné kružnici, pokud to není korigované, pokud je to korigované, tak na té valivé kružnici nebo na těch valivých válcích. Teď se bavíme vlastně o, ku, o kužilových kolech, ty kuželová kola jsou vlastně ne válcová, ale kuželová. To znamená, že si představujeme záběr těch dvou, dvou kol jako odvál dvou kuželů, které jsou hladké po sobě, klasicky roztečných kuželů, s tím, že opět nedochází ke skluzu. Bavíme se o makroskopickém skluzu jako takovém. Což znamená, že ta účinnost toho soukolí kuželového je víceméně stejná jako účinnost těch, těch soukolí válcových, a to je 97, 98 podle provedení a druhu. Jasně, čili je vysoká. Když budeme dál pracovat s tím pojmem makroskopický sklus, a říká makroskopický sklus totiž znamená to, že ten sklus vychází z toho, když si nakreslíte síly a složité, tak tam není pak třecí síla jako taková, skluzová e, složka té síly. Jediné ozubení z těch, které jsem dneska na začátku jmenoval, není bezkluzové a to, ještě jsme ho nedělali, ho dělat příště, šnek, jasně. Šnek jako takový, díky konfiguraci, to, že ty osy jsou mumu běžné, tak tam dochází ke skluzu makroskopicky, či vzniká tam nějaký, nějaká třecí síla a ta vede k tomu, že tato soukolí mají nižší, ta šneková nižší účinnost než ta dříve zmíněná válcová a kuželová. Já jsem zdůraznil slovo makroskopický skluz, ale ve skutečnosti to znamená, že existuje mikroskopický skluz. A to si pamatujete, to je to, co jsme si ukazovali, že ty obvodové výchlosti, řekněme, při tom záběvu, na těch kružnicích jsou různé a pouze v tom valivém bodě jsou identické na těch dvou kolech. Takže de facto po délce záběru dochází k nějakému malému prokluzu. Ale to je normální a tomu se nikdy nevyhnete u toho ozubení, protože zabírá vždycky delší, z jedné strany je ta vzdálenost větší než z té druhé, tak tam vzniká ten rozdíl těch obvodových rychlostí. A vy můžete ten skluz minimalizovat korekcí, což jde, ale jako takový u nekorigovaného soukolí je to přirozená vlastnost toho soukolí, ale je mikroskopický, je uvnitř toho záběru a neovlivňuje převodový poměr jako takový. Či zůstáváme stále u toho. Ještě poslední pojem, který musím, musím ještě se k němu vrátit předtím, než pojde na ty kuželová kola, je profil zubu. Klasický profil zubu je dán jakou křivkou? Řekněme si to, co je to profil zubu. No profil zubu je to, když mám zub, a vedu k němu tečnou nebo normálovou rovinu a podívám se na průsečnici toho boku zubu s tou rovinou a vidím tam normálně ozubení. Jakou křivku? Evolventu. Kromě evolventy bych tam dříve mohl vidět cykloidu, dneska naprosto výjimečné, vzácné, anebo kruhový oblouk po částech. Je to soukolí, které se používá, ale velmi výjimečně. Takže je tam vždycky evolventa. Tady dopředu musím pozadit tu pointu, z hlediska toho, že ta výroba těch kužilových ozubených kol je poměrně komplikovaná, to si ukážeme, a vlastně de facto ta geometrie je spojena vždycky s výrobní technologií. To znamená, že vy máte ozubené kolo se šikmi zuby, které se jmenuje třeba Zerol, Evliko nebo nějak, a ta geometrie je daná tím výrobním postupem. A někdo drží patent na ten výrobní postup, někdo vymyslel ten stroj a někdo ho prodává a vy si můžete vybrat mezi těmito patentovanými výrobní postupy. Či není to tak obecné, jako to bylo v případě jakoby těch přímých a, a šikmých, šikmých, zubů. Či to je potřeba taky, taky, mít na paměti. A teď té boční křivce ještě. Takže boční křivka je evolventa u přímých a šikmých zubů. U kužilových ozubení ta boční křivka by mohla být evolventa, ale díky tomu, že tam existují nějaké výrobní postupy, tak evolventou není. To, když se pláte do literatury, tak se vlastně ani s tímto nesetkáte. S tím, co říkám na první pohled, je to někde hlouběji za sutost té geometrii. Křivka je trochoida nebo oktoida, nebo jak se jí říká. Není to podstatné úplně, jenom říkám to, že boční profil toho zubu u kuželových kol není evolventní, ale je to křivka, která se blíží, blíží evolventě. Jo? Takže to i na začátku. Takže pojďme, pojďme teďka k těm kuželovým ozubeným soukolí. První věc, kterou si musíme říct, je znovu si zopakovat to, k čemu to slouží. Přenáší mechanickou energii, klasicky točivý moment, přenáším otáčivý pohyb mezi dvěma hřídeli, které jsou různoběžné. ty osy těch řídelů mohou být v zásadě libovolné, či nemusí to být 90 stupňů, ale v naprosté většině případů těch kuželových převodů se setkáte s úhlem os 90 stupňů. A teď k, nevý, k těm nevýhodám, které jsou spojení se těmi kužlovým kolí, ale logicky my moc jinou volbu nemáme. Takže jsou tam jisté nevýhody. Ta první nevýhoda, to už jsem jako zmínil, to je vlastně de facto hodně náročná výroba, protože vy musíte sledovat nejenom úchylky na průměrech, ale úchylky vlastně na úhlech. je to jakoby poměrně náročné. A druhá věc je to, že potřebujete na to použít jednoúčelové stroje, které vlastně jsou spojené s tou geometrií a jak jsem říkal, jsou ty technologie patentované a tak se taky jmenují. Takže rozhodně výroba není triviální a něco to stojí. Druhá věc je to, že ve většině případů kuželových kol vlastně vy potřebujete na kolo a na pastovek dva různé nástroje. Není to tak, že by šlo jedním a tyte, tím, tím též nástrojem, udělat kol i pastovek s výjimkou několika málo nebo jednoho typu kůžilových ozubených kol. Logicky, jak jsem říkal, je to náročná přesnost a vy musí, musíte tím pádem sledovat ty uchylky a protože to uložení, tím, že jsou ty osy vlastně různoběžné a proti nejsou je specifické, tak je tam i poměrná velká citlivost na nepřesnosti jak v té výrobě, tak v uložení při tom záběru těch kol. A poslední věc, kterou vlastně můžu demonstrovat na tomto obrázku, je ta, že protože osy se protínají, tak jedno z kol musí být uloženo jak? Tomu říkáme správně technicky. Nemůže být podporu na obou dvou koncích, ale je uloženo tak, že má jenom na jedné straně a tomu technici říkají uložení letmé, přesně tak. Či jedno z těch kol musí být uloženo letmo, pak, když to nedokážete nadspat všechno do toho malého prostoru, jako by to obou stranou podporu, a to zase ta konstrukce, to uložení z hlediska tuhosti a těch ložisek musí, musí, být nějaká. Takže toto je potřeba mít, mít na paměti. A teď si ukážeme, kde se dá použít prakticky ten převod kuželovými, kuželovými soukolí. První věc, která vás určitě napadne, je to, že máme průmyslové převodovky a že určitě u všechny převodovky nemají požadavek, aby ty řídelby jsou ose ale někde je také požadavek, aby ty řídele vůči sobě by byly záměr kolmé. Tomu my říkáme vlastně kuželčelní převodovky, protože tam ten kuželový stupeň a pak následují čelní stupně. Takže rozhodně to kuželové soukolí se s ním setkáte u průmyslových modulárních převodovek v tom kuželovém stupni, který vlastně převádí ty, ten pohyb mezi těma dvěma, dvěma osama. Stejnou aplikaci můžete vlastně najít i u, mechani u mechanizmu u mechanismu strojů, kde zase jsou podobné převodovky bydné typizované, které mají ten kuželový stupeň. Klasická aplikace, která každého hnedka napadne, je automobil. A u automobilu je to rozvodovka, respektive automobilový diferenciál. Či prakticky automobilový diferenciál není, není možné skonstruovat bez toho, aniž byste použili, použili kuželové soukolí. A něco takového trošku méně prozajištějšího, to jsou helikoptéry, vrtulníky. Dobře víte, že ten motor je umístěn v horní části toho vrtulníku přímo pod tím nosným, nosným rotorem. A tam samozřejmě je potřeba přenést zase ten kroutící moment a ten otáčí pohyb z vodorovného z vodorovné řídle na svislou, jak to vidíte na tomto, obrázku, na tomto obrázku dole. A to samozřejmě vyžaduje kužlové soukolí. Tady jenom musím dodat to, že u vrtulníků se zpravidla používá druh kužlové soukolí, které si pak ukážeme v té přednášce trošku dál a nebudeme se o něm moc bavit. Relativně nový, a tomu se říká hypoidní soukolí. Hypoidní soukolí jako, jako takové, když se podíváte na obrázku, vidíte to tady, má tu výhodu, že v kompaktním tvaru můžeme vzít velké převodové poměry, bavíme se někdy až o stovce, že i se rovná až až 100 a současně se dá tím, tím přenášet velké výkony. Někdy se, pohy, někdy se to, někdy hypoidní soukolí kombinuje s tvarem boku zubu, který není evolventní, není ani cykloidní, ale je to Wilhaber Novikov, je to zase tvar boku zubu, který je po částech, po částech kružnice a to právě vede k tomu, že můžete přenášet velké, velké výkony. V pravém části snímku pak vidíte klasický vlastně pohon, pohon zadního kola motocyklu, kde místo řetězu je použit hřídel, ten vidíte tady, a samozřejmě pak tam musí být logicky kužilové soukoly. Já jsem říkal, nebo jsem se zmínil o tom, že klasickým užitím těch kužlových soukolí je automobilový, automobilový průmysl, konstrukce automobilů, konkrétně vlastně diferenciály. Takže jenom si připomeňme to, co určitě znáte. Když mám pohon zadních kol, tak vlastně tady mám zadní rozvodovku. Ta rozvodovka se skládá ze dvou částí. Prvně toto soukolí, tady vlastně je pohon hřídelem od motoru a druhá je vlastně ten vlastní diferenciál. K čemu diferenciál slouží? U auta, k takové jednoduché věci, tak, aby se nesmíkali, takže se vyrovnávají obvodové rychlosti. a ten rozdíl obvodových rychlostí je úplně stejný jako u těch, u těch zubů, dán tím, že máte na vnitřním poloměru těch kol jinou obvodovou rychlost a na vnějším jinou, díky tomu, že tam máte různý rádiusy. Takže to je klasický diferenciál u, autě, u auta s pohonem zadních kol a když se podíváte auto s pohonem všech čtyřech kol, tak vlastně vidíte, že... Je tam samozřejmě ten zadní diferenciál, ten vidíte, ten vidíte tady, ale kromě toho je tady i soukolí, vlastně které rozděluje nebo přenáší ten točivý moment na, to, na, na, tu zadní nápravu a ta přední náprava je poháděna poháněna pomocí ozubení se všemi zuby, to vidíte tady. Takže automobilový průmysl. Druhá další věc, která musíme zmínit, letecký průmysl. Tady je klasický, klasický turbo, turbokompresor a tedy vlastně je to letecká plynová turbina, je to klasický letecký, letecký motor. Možná víte, jak to asi funguje, předpoklad tady nějaký vysokotlaký a nízkostlaký stupeň toho kompresoru. Ta přední, ty přední kola slouží k tomu, že vlastně nasávají ten vzduch a stlačují ho. V nějaké části dochází k spalování, ty plyny vytékají z té turbíny ven, tím pádem pohání jakoby dopředu podle principu akce a reakce ten letoun a současně zase roztáčí, ty kola, která pohání tuhle tu turbinu v přední části. To samozřejmě jak nesouvisí s kuželovým soukolím, ale vidíte, že to kuželové soukolí je použito v této první přední části té turbíny a vy samozřejmě nějak na začátku musíte tu turbínu roztočit, v té první fázi, případně můžete z ní odebírat energii, pokud potřebujete pro pohon nějakých palubních systémů. Tak tomu účelu tam složí vlastně, vidíte tady dva páry kuželových, kuželových kol. Další, var, další věc, o které jsem hovořil, helikoptéra, tady vidíte rozkreslený vlastně celkový pohled na to, co už jsem ukazoval, tady je vlastně rotor, vlastně správně helikoptéra je letoun s pohyblivými nosnými plochami, protože vlastně ten rotor funguje jako by nosná plocha, je to vlastně křídlo, které rotuje. Takže tady vidíte, že od toho motoru přes nějakou převodovku může a nemusí být, vidíte pohon pomocí dvou kužilových kol, které třeba mohou být i hypoidní, toho hlavního nosného, e, nosného rotoru a tady pak vidíte dvě kužilová kola, už ne pod úhlem 90 stupňů, pod jiným je to vlastně ten vyrovnávací stabilizační, stabil, pohon toho stabilizačního rotoru. Takže to je letecký průmysl. Když se pláte na lodní průmysl, pokud máte motorový člun, ta klasický lodní pohon motorového člunu, to je takový ten závěsný, který vidíte v té e, přivěšený v zádi toho, toho, člunu, vidíte, že prakticky má dva, dvě páry, dva páry kužlových soukolí, abyste dostali dvakrát vlastně e, za, e, přenesli ten točivý moment. A velké, velké lodě, když jste si možná všimli, když ta loď přijíždí do toho přístavu, tak vlastně ona je schopna na velmi malém, velmi malém e, prostoru dokormidlovat k tomu molu. To nedělá tím hlavním motorem, ale to dělá pomocí takových dokormidlovacích zařízení, které vlastně je několik po obvodu té lodi. A tady zase vidíte, že protože ten motor je umístěný v této části, tak je tady vlastně, vlastně kuželové, kuželové, soukolí, které převádí ten, ten točivý moment a ty otáčky mezi těmi běžnými osami. Takže to jsou takové klasické, klasické užití těch kužilových soukolí, kde se s nimi můžete setkat. Dotazy? Pokud ne, tak teď se podíváme už na ty dvůj kužlových soukolí, a já, nebo kužilových kol. A já vám nejprve ukážu, jak se dělí ty kužilová kola podle boční křivky zubů, to je tady. Pak vám ukážu, že ty kužilová kola mohou mít určité tři typy a ty souvisí s tím, jak se površky těch jednotlivých kuželů, to znamená hlavového, rostečného a patního protinají. A když spojíte tento tvar s tímto druhém, tak se dostaneme vlastně k jednotlivým druhům kuželových kol tak, jak jsou vlastně patentované a jak jsou použité. A tady si uděláme nějakou o tom představu. Tak se vrátíme zpátky, zpátky k těm druhům kuželových kol. A znovu říkám, že vlastně e, ta boční křivka zubu je obrazec, který vy vidíte, když, se na to, když si, to, když kolo obrátíte k sobě takto tím kuželem, tak se na těla zhora, a vidíte průsečnici mezi roztečným kuželem a boční křivkou toho zubu. Říkali jsme si, že v případě těch ozubených kol s přímými zuby to byla přímka, s těmi šikmými to byla šroubovice a tady můžete vidět tyhle ty průsečnice. V zásadě se dá říct, že můžete, můžeme vidět čtyři, čtyři, různé křivky. Buď tam můžeme vidět přímku, nebo tam můžeme vidět část kruhové oblouku, a nebo tam můžeme vidět evolventu, nebo epicykloidu. A podle toho se pak ta ozubená kola, kola dělí dál. Takže když se budeme bavit o tom případu, že vlastně tou, tou, tou boční křivkou je přímka, tak může nastat dva případy. Ta přímka, vidíte, že tady směřuje radiálně do středu, do vrcholu toho kužele, a pak v takovýmto kužilovým soukolím my říkáme soukolí s přímými zuby. Nebo může nastat dvojí případ, že ta přímka je orientovaná tak, že je tečnou k nějaké kružnici. Té kružnici, která je tečnou, a která teďka ukazuje, my říkáme řídící kružnice. V případě tomu, že je ta přímka tečnou k té řídící tak tam máme kůžilové ozubené kola se šikmými zuby. Čili tam, kde vidím přímku, nastávají dvě možnosti, buď jsou to přímé zuby nebo šikmé zuby. Tím je množství jakoby, těch, přímkových, bo, těch přímkových, bo, přímkových bočních křívek vyčerpáno. Další situace je ta, že vidím v tom, v tom jako průsečnici, jako tu boční křivku zubu, kruhový oblouk a teď se můžete podívat, vidíte dva typy. Bude to označováno názvem Gleason nebo Zevol. Liší se to tím, jak vlastně ten kruhový oblouk je orientován vůči té řídící kružnici. Tady vidíte, že řídící kružnice je tady a řídící kružnice, na ní se nachází středy těch kruhových oblouků, které tvoří tu boční křivku. A vidíte, že vlastně ta řídící kružnice se nachází mezi, nebo nachází se uvnitř toho věnce ozubeného kola. Zatímco v případě toho zevolu, ta řídící kružnice se nachází vně věnec toho ozubeného kola. Takže takhle pak vzniknou ozubení označené jako Gleason a zevol. Pak další možností je, že tam máte prodlouženou evolventu, případně epicykloidů, ale v tomto případě jsem běžel bavit o prodloužené evolventě. Takže vidíte, že řídící kružnice je tady, je uvnitř toho kužilo soukolí a ta křivka vzniká odvalem těchto přímek po té kružnici. Čili ta boční křivka zubu je evolventní. Je to prodloužená evolventa, přesně. No a tento systém se nazývá Klingelnberg. A konečně ten čtvrtý systém, to je epicykloida. A jak vzniká epicykloida? Když evolventa vzniká odvalem přímky po kružnici, tak epicykloida vzniká odvalem kružnici po, kružnice, po kružnici, což vidíte na tomto obrázku. Vidíte, že tady je řídící kružnice, ta je uvnitř jakoby, toho ozubeného kola, je mimo mimo ten věnec a po ní se odvaluje tato, tato kružnice a vytváří boční křivku a to je ta e, e, epicykloida. A ten tomuto systému ozubení se říká evlikon. Většinou ty názvy Gleason, Klingenberg, v jsou od těch vynálezců, kteří si to patentovali a kteří založili i firmu na, na výrobu těch strojů pro výrobu toho ozubení. Takže tady vidíte, že ta situace není zdaleka tak jednoduchá v porovnání se přímými nebo šikmými zuby. Zkrátka mám k dispozici dva, čtyři, šest druhů boků zubu. Dá se ale říct, bočních křivek zubu, dá se ale říct jednoduchá věc. Užití přímých zubů je velmi, velmi zřídké. Přímé zuby jako takové vedou zpravidla k neklidnému chodu, vedou k možnosti hranového záběru a proto je najdete na aplikacích, které jsou, pro, níz, pro které jsou typické nízké udové rychlosti. Kdybyste hledali přím, kdybyste kužilové ozuben, kužilové kol s, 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 přímými zuby, tak když půjdete na výlet v sobotu nebo v neděli hrází rybníka a uvidíte stavidlo, tak většina těch stavidel, které vlastně regulují výšku vody v tom rybníku, má kuželový převod s přímými zuby. Tuto nevýhodu odstraňují šikmé zuby. Tam je samozřejmě ta plynozáběvu větší, takže se používají pro aplikace při vyšší období rychlosti. Nicméně většinou Aplikace, které jsou náročné a vyžadují vysoké, vysoké obrové rychlosti, tak vždycky je to některý z těch čtyřech druhů, které tady vidíte, kde vlastně ta boční křivka zubu je nějaká, není to přímka. Ano? Tak. Ano? Co jsem řekl? Já jsem řekl, že máte dva přímkové a čtyři, čtyři křivkové. Jo, tak. A když se podíváte na to, jak by to vypadalo v reálu, na tý, na tý, tady na fotkách, tak vidíte, uh, přímkové, přímé zuby asi každý poznáte úplně bez problému. A když se pak podíváte vlastně, tak vidíte, že ty šikmé zuby, ten Gleason a Zivol na první pohled, člověku, který není poučen, tak trošku by splývají a ty křivky jsou velmi, velmi, velmi podobné. Takže takhle to vypadá v reálu. Kromě toho, že mám nějaké boční křivky těch zubů, a s tím jsou tedy souvisí ty výrobní technologie, tak já mám ještě nějaké tvary věnců ozubených kol. A ty tvary věnců jsou tři a označuje se tvar římská jedna, tvar římská dvě a tvar římská tři. A když se podíváte, ty tvary jsou dány tím, jak vůči sobě jsou posunuty vrcholy těch jednotlivých kuželů. Co je pro mě důležité, že vlastně geometrie to ozubení je dána třemi kužely. Mám kužel rostečný, ten je tady, vidíte. Mám kužel hlavový a mám kužel patní. A teď závisí na tom, kde se nachází vůči sobě vrcholy těch tří kuželů. V případě, že ty vrcholy těch tří kuželů jsou identické a střetávají se v jednom bodě, jak to vidíte tady, pak hovoříme o tom, že vlastně ten, to ozubené kolo má takzvaný tvar věnce 1. A pro ten tvar věnce 1 je typické to, že vlastně výška toho zubu plynule lineárně narůstá. Otuď sem. Se zvětšuje zkrátka. Jo? Když se pak podíváte na tvar věnce 2, tak pro ten je typické to, že vlastně hlavový kužel a rostečný kužel se protínají v jednom bodě. To vidíte tady jejich vrcholky. Ale ten kužel patní je posunut jeho vrchol. Vidíte, že leží mimo ty dva vrcholky. To vede k tomu, že sice výška zubu lineárně narůstá, ale dno té, Mez, zubní mezer je neustále stejně široké. Čili ten tvar dvě vede k tomu, že je konstantní šířka dna zubové mezevy. A když se podíváte na tvar 3, tak vidíte, že ty kužele vůči sobě jsou rovnoběžné, čili ty jejich vrcholy se vůbec neprotínají a tím pádem ta výška zubu je konstantní po celé šířce toho zubeného kola. Musím zdůraznit to, že nelze libovolně kombinovat tvar 1, tvar 2 a tvar 3 s libovolnou technologií, kterou tady vidíte, ale že pro některé provedení je typický tvar 1, pro jiné, tvar 2, pro jiné, tvar, tvar 3. Když už to takhle před sebou máme, tak ještě vám, ještě vám připomenu nebo ukážu další důležité věci z hlediska geometrie ozubení, a to jsou úhly. Všimněte si, že tady mám úhly označené delta. Delta bez ničeho, delta A a delta F. Takže vlastně já na rozdíl od válce ozubeného kola, já tady ještě mám hlavový úhel, roztečný úhel a patní úhel a jsou to vlastně úhly v, v, v površek těch kuželů. Další věc, kterou tam ještě musím zdůraznit, jsou tady ty kóty RM, e, e, RE a RI. A když se dobře podíváte, jak oni běží, tak to jsou vlastně kóty, které určují délku površek. Vidíte, že to RE je délka celé površky to, toho pláště kužele. zatímco RI je délka pouze té vnitřní površky, protože to končí v tomto místě, a RM je střední délka površky. To jsou zase důležité, důležité geometrické údaje, které u toho kola máme. A poslední věc, kterou trošku předběhnu, ještě ten následující výklad vidíte, že tady mám jakoby tři pomyslné řezy. Všimněte si, tento, tento a tento. Vidíte? To znamená, že u toho ozubeného kužlového kola já tu geometrii mohu určovat ve vnitřním řezu, středním řezu a vnějším řezu. Vnitřní řez má index I, střední řez má index M a vnější má index E. Z pravidla je to ale tak, že geometrie toho ozubeného kola z hlediska rozměrů patní, hlavové a rostečné kružnice se měří na tom vnějším řezu. To je tady. Aby se to dalo snadno, snadno odměřit. Ano? A když se teďka podíváte na tento obrázek, já doufám, že ho vidíte dobře, tak tento obrázek dává dohromady ty předchozí dva a, a ukazuje vlastně, jak to spolu souvisí. Takže, my když máme kolo, které, kde bok, při, které je vlastně s přímými zuby, vidíte, boční křivka zubu je radiální přímka, tak vždycky tomu přináleží tvar jedna. Či všechny ty površky se zbíhají, zbíhají v, jednom, v jednom bodě. Když se pak podíváte, tak vidíte, a to mám napsáno tady, že normalizovaný je modul MET, to znamená, že je normalizovaný modul na tom vnějším řezu, tady v tomto místě. Máte k dispozici nějaké uhly záběru, to je to alfa T, vidíte, že se klasicky nedělá jenom 20 stupňů a dělá se 15, 14 a půl stupně. A platí to, co jsem říkal předtím, je to vhodné pro méně náročné převody, kde máte nízké obvodové rychlosti. Když si vezmete tu situaci, že máte kužlové ozubené kolo se šikmi zuby, vidíte, že zase ten tvar je tvar jedno, je to stejný jako v tom předchozím případě, ty površky se stýkají v jednom, v jednom vrcholu. Normalizovaný je modul opět na tom vnějším řezu. Úhly záběru jsou úplně stejné. Tady je pak důležité, že úhel sklonu té přímky může být někde mezi 20 a 40 stupni a vy si můžete toto ozubené kolo dovolit pro vyšší obvodové rychlosti, je tam menší necitlivost na nepřesnosti a deformace a dá se dosáhnout o něco vyšší převodové číslo než v případě těch přímých zubů. Ale tím jsou úplně vyčerpány možnosti těch přímkových, přímkových boční křivek a už nám zbývají vlastně ty, ty, křivky. Takže je tam kruhový oblouk a vidíte, že ten kruhový oblouk je typický, jak jsem ukázal, pro tři systémy. Gleason, Zerol a ještě já tady mám třetí, který tam není na tom obrázku, ten je německý modul, modul Curvex. A vidíte, že ten Gleason a Gleason Zivol se vždycky pojí s tím tvarem 2. Tvar 2 jenom připomenu, je to tento tvar. Vidíte, že je konstantní dno Zubové mezery a společný vrchol pro, e, pro rostečný a hlavový kužel, ale ten patní kužel ten vrchol má někde jinde. Takže v tomto případě se používá ten tvar 2, jak to tady máte na obrázku. Vidíte, že modul tentokrát není normalizovaný na vnějším řezu, ale je normalizovaný ve středním řezu. Úhly záběru se používají víceméně stejné a úhly sklonu vidíte 30 až 45 stupňů v případě, v případě glísnu, a ten zevel má tu, vlas, tu, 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 tu zajímavou vlastnost, že úhel sklonu je nula, ten úhel sklonu je tečná k té křivce, úhel sklonu je nula, ale to ozubení je tvořeno kvovým obloukem a má tyhle ty specifické vlastnosti. Takže to je další věc. Pak máme evolventu, respektive paloidu. Vidíte, že tady je to ten Klinkelberg, o kterém jsem hovořil, ten německý systém, Používá se tvar číslo 3, a to je tento. A vidíte, že u toho tvaru číslo 3 jsou přip... zase modul se normalizuje v středním řezu a jsou připustné jenom omezený poče... omezená volba těch úhlů záběru. No a pak je poslední, to je ta epicykloida, my jsme si tady říkali o tom evlikonu, erlikon spiromatyk, používá se tvar číslo 3, to je tento tvar, kdy jsou rovnoběžné ty površky těch kůželů. A normalizujete to zase ve středním řezu, ten modul, a máte k dispozici zase dva, nebo respektive jeden v tomto případě úhel záběru. Samozřejmě, toto není nutno si pamatovat, to určitě ne, ale je nutno si uchovat v paměti to, že ta geometrie se skládá z geometrie boční křivky a z geometrie toho pláště. A tyto dvě dohromady vlastně ukazují ten výsledný tvar. A ten výsadný tvar je spojen s nějakou technologií, kterou se to dělá. Je to pochopitelné, ale znovu říkám, asi je fajn, kdybyste si pamatovali třeba Gleason, kdybyste věděli, že existuje nějaký Klingenberg, to je to určitě důležité, ale určitě není potřeba si paramova, pamatovat ty úhly, které tam jsou. Ale co je důležité, ještě si připomenu, je to, že moduly nejsou normalizované vždycky ve, střední, ve stejném řezu. Takže znovu připomínám. Vidíte, že v případech, kde boční křivka je přímková, tak ten modul je normalizován v tomto řezu. V okamžiku, kdy je tam křivka, tak modul je normalizován v tom středním řezu. Jo? Dotaz? Tak, a teď pojďme dál a podívejme se ještě, jak je to z hlediska polohy těch os. Jestli si pamatujete, já jsem na začátku přednášky řekl, že když mám kužlové soukolí, takže ta konfigurace os je různoběžná, tedy se protínají, a tady na obrázku to máme nakresleno zde. Druhá, druhý případ, o kterém jsem hovořil na začátku přednášky, bylo, že mám osy mimoběžné, používám šnekové soukolí, a ta, tu konfiguraci vidíte zde. A teď otázka zní: Existují nějaké varianty mezi šnekem a kuželovým soukolím? A odpověď zní: Ano, a jsou to převody, které se vyvíjely v druhé polovině 20. století a dostupné je jich více, ale já mám příklady dva. A je to převod hypoidní a spiroidní. Když se podíváte na ty, jak je malý nakreslený, ty hypoidní a spiroidní, tak vidíte, že posunutí těch os, říká se tomu anglicky offset, jo, je nějaké ale nedostanou se k té mimo běžnosti, pro kterou je typicky vlastně to válcové šnekové soukolí. A dá se říct, že hypoidní i spioidní soukolí, nebo ten převod, jsou takovým hybridem mezi kuželovým převodem a šnekem. A tím, čím ten offset je větší, tak oni se vlastně přibližují k tomu šnekovému soukolí a čím je menší, tak se přibližují k tomu kuželovému soukolí. Takže když se podíváte, tak vidíte, že hypoidní soukolí, vidíte, vlastně připomíná de facto kuželové soukolí, kde jste posunuli tu osu trošku bokem. Jo, je tam nějaké posunutí těch os, to vidíte tady. Díky tomu to hypoidní soukolí má lepší parametry, a to zejména z hlediska přenosu vyšších točivých momentů a také z hlediska realizace vyšších převodových čísel. Hypoidní soukolí se klasicky používá už vlastně od minulého století v automobilových diferenciálech. Tady je zase zajímavé to, že kdyby ten celý ten příběh je složitější, to hypoidní soukolí se začínalo vlastně už vyvíjet v první polovině 20. století. Ten diferenciál se neotáčel nějak, nějakým, nějakou rychlostí, ty kola, a samozřejmě to, to byla potřeba vyřešit mazání. Takže vlastně hypoidní soukolí a užití konstrukce toho soukolí v diferenciálech vedlo k objevu antizáděvových, protizáděvových, protioděvových přísad přidávaných do motorových olejů. Protože bylo potřeba vyřešit vlastně problém mazání toho diferenciálu. A takhle vidíte, jak ty příběhy jakoby v tom konstruování, v tom inženýrství se váží, kdy to jedno řešení, které je na začátku a které přináší parametry, ale vyžaduje ještě další řešení. Dneska antizáděvové přísady, jsou naprosto standardní součástí všech motorových olejů, stejně jako hypoidní soukoly standardní součástí všech diferenciálů. No a když se pláte na spiroidní soukoly, tak vidíte, že tady vlastně ten, ten připomíná atypický šnek, který je kuželový. Skutečně se to spíš blíží k tomu šneku a spiroidní soukolí vlastně posunuje ty vlastnosti ještě dál. A je to typické pro velmi velké točivé momenty a velká převodová čísla ve velmi kompaktní stavbě. To jsou ty pohony těch vrtulníků třeba. Nemůžeme si a nalhávat nic to, že to něco stojí, takže samozřejmě tato soukolí jsou určitě dražší než ta kuželová a kuželová jsou dražší než ta se zuby. Ale takhle je to spektrum, které má ten konstruktor vlastně k dispozici. A teď se podívejme na to, jak to vypadá vlastně z geometrií, ale z hlediska teďka bočního profilu toho zubu. Jo? Teď jsme se bavili, to, co jsem říkal, byla boční křivka. To jsme si už vysvětli několikrát. Teď se podíváme, jak vypadá profil zubu. A dobře víte, na začátku jsem říkal, u standardního ozubeného kola s šikmými, s přímými zuby, boční profile Evolventa ve většině případů. Když se podíváte, zamyslíte nad tím, jak by šlo vyrábět Kůžilové ozubené kolo, tak vlastně, jestli si pamatujete na to moje video, jak jsem mu ukazoval, když jsem vyráběl ozubené kolo s šikvými zuby, tak co měl jsem válec, na ten válec jsem dal rovinu, ta rovina byla tečná, v té rovině jsem sledoval přímku, která měla nějaký sklon a postupně jsem odvaloval tu, tu rovinu po tom válci a vznikla evolventní šerubová plocha, pamatujete? Nabízí se udělat úplně to stejné, proč ne? Určitě ano, to vidíte tady. Takže já udělám to, že mám hladký kužel, ten má vrchol V tady. Na ten kužel já přiložím nějakou rovinu. Ta rovina samozřejmě je tečná, takže běží až do toho vrcholu. A teď tu rovinu jednoduše odvalím po tom plášti kuželu a sleduji tu přímku A, V a vytvoří se mi plocha A s čárkou a s čárkami V. To je ona takhle vznikne krásná, evolventní, šroubová plocha podobně, jako u toho ozubeného kola s přímými respektive těžkými zuby. To vidíte tady. Z technologických důvodů se to takto nedělá. To znamená, že toto není metoda, kterou vlastně pracují ty stroje, které vyrábí ty ozubení. Ta metoda je trošku odlišná a funguje tak, že sice odvalujete zase rovinu, tady je označena tau, vidíte ji tady, ta rovina je tečná k tomu plášti toho kuželu, čili prochází tím bodem V, ale v té rovině vy vlastně nesledujete tu rovinu, která vytváří tu boční křivku, boční plochu toho zubu, ale vlastně tu vytváří jiná rovina a to je ta rovina, která je tady označena jako mí, vidíte? A ta rovina je skloněná o úhel pi půl méně alfa. To je ona. Tahle ta rovina. Takže vlastně tu plochu vytváří ne rovina tau, ale rovina mí, která je spojená s tou rovinou tau a je sklopená. Důvod, proč tomu tak je, je vize a jen pouze technologický. A vám vznikne nějaká plocha, a ta plocha není evolventní, ale je oktoidní. Takže ta boční křivka toho zubu je křivka, které my říkáme oktoida. Když se na to podíváte, tak tady vlastně pak vidíte, u toho ozubeného kola, srovnání te evolventy a oktoidy, oni nejsou identické, ty křivky. V zásadě ale to stačí, to, co byste o tom měli vědět, to stačí, je to, to že není to evolventní ozubení z důsledku technologického. Ano? No a teď se podívejme znovu na tu geometrii, a aby to bylo jednoduché, tak vlastně já v té přednášce vůbec nebudu řešit ozubená kola, kde ta boční křivka je nějaká, nějaká křivko, je to nějaká křivka, ale budu se zabývat pouze ozubenými kolí, kde je to přímka, či většinu času budu hovořit dál o přímých, přímých zubech, protože je to jednoduché, já nechci to komplikovat, případně šikmých a na tom se dá ukázat cokoliv. Takže tady na obrázku vidíte kuželové ozubené kolo s přímými zuby a to ten tvar jedna, který je typický tím, že všechny ty tři kužele, to znamená hlavový, patní i roztečný, se protínají v jednom bodě. Ano? Tak. Když se podíváte na ty hlavní věci, které by asi stály za to, za to, zdůraznit a je potřeba si je odtud odnést, tak ozubení je tvořeno skutečně těmi kužely. Nejsou to válcové plochy, jsou to kuželové plochy. Tím, že ozubení je tvořeno kuželovými plochami, tak logicky já musím používat pro jejich definici úhly. Takže já používám vlastně úhly, jak je vidíte tady nakreslené, to jsou oni. Takže tady mám nějaký úhel, rostečný eh, úhel, patní úhel a hlavový úhel, ale ve skutečnosti se de facto jedná o úhly površek těch kuželů. Vidíte, že stejně tak mohu definovat i úhel hlavy zubu a úhel paty zubu. Kromě těch úhlů, ale já potřebuji průměr. A to je to, co jsem říkal na začátku, že když vy to ozubení, sledujete úchylky úhlové, ale i délkové. K tomu potřebují průměry a obvykle se ty průměry při tom, když to kozu ozubené kolo předepisujete, kontrolujete, měří na vnějším řezu. To jsou tyto tři průměry. Čili vidíte, že mám, že mám průměr roztečné kružnice na vnějším řezu, průměr patní kružnice na vnějším řezu a průměr hlavové kružnice na vnějším řezu. To teďka vede k důležité věci, že na tom ozubení, na tom kuželové musí mít tři řezy. Tady je mám, všimněte si. Mám řez vnější, řez střední, ten je uprostřed šířky ozubení a řez vnitřní. Aby vám to ještě skom nebo já ne, ale ten svět je takový komplikovaný, Takhle to funguje velmi jednoduše, když je ozubené kolo s přímými zuby. Když budu mít šikmé, ozu, šikmé zuby nebo, ozubené, nebo ozubení, které má nějakou křivku, tak v každém tom řezu ještě můžu definovat rovinu normálovou a tečnou. Je to tak. Nicméně všimněte si těch indexů: vnější řez má E, střední řez má M a vnitřní řez má I. Jo? To znamená, že když já mám průměr roztečné kružnice na vnějším řezu, tak automaticky to D má index E. Kdybych měl průměr kružnice na středním řezu, bude mi index M. Když to bude hlavová kružnice, je to D, A, E, D, A, M. Jo? Ty tři řezy tam musí být proto, že vši... když se podíváte, vidíte, tady zpátky ještě, když plusem že ten tvar toho zubu se mě, nebo tvar, ty parametry toho zubu se mění. Takže já ho musím zachytit v nějakých místech. Jo? Nemusí být nutně konstantní, jako je to v případě tvaru 3. To je jediný ten případ, je to konstantní. Takhle proto potřebuji tam ty tři, tři řezy. Všimněte si ještě další důležité věci, která tady je pěkně znázorněná. A to jsou doplňkové kužele. Vidíte je? K vnějšímu řezu mám vnější doplňkový kužel, to je on, v střednímu řezu mám střední doplňkový kužel a k vnitřnímu řezu mám vnitřní doplňkový kůžel. Není to, ten doplňkový kůžel není z jiného, než pomyslný kužel, který jsem tady nakreslil s tím, že tato považka je kolmá k považce tohoto kužele, toho rostečného. A zase stejné je to u toho středního a stejné je to u toho vnitřního. Tak. Je ta geometrie aspoň trošku jasná? není to úplně jednoduchý, já vím, že je fajn, že to je to všechno jednoduchý, ale bohužel tak to není, takže nezapomeňte. Určují parametry ozubení úhlí a délkovými rozměry, klasicky určují tři úhly odpovídající třem kuželům, rostečnému, hlavovému a patnímu a tomu odpovídají míry měřené na vnějším, na vnějším řezu. Abych mohl popsat to ozubení, kromě vnějšího řezu mám další řezy, střední a vnitřní, ty se liší těmi indexy. A když si vzpomenete na to, co jsem ukazoval tady, tohleto, tak vidíte, že normalizovaný modul v případě, v případě těch ozubení s přímými a šikmými zuby tak leží na vnějším řezu, ale v těch ostatních případech je to normalizováno na středním řezu. To znamená, že když hledáte ten normalizovaný modul, tak u přímých a šikmých zubů je tady, ale u těch ostatních je to v tom středním řezu. Ty doplňkové kužele mají ten význam, mají zejména význam při, při stanovení toho virtuálního ozubení, což si ukážeme za chvílku. To asi tolik té geometrii, když se podíváte na to, jak je to s ozubení. Typická šířka ozubení, pokud je to nejjednodušší pravidlo, to je to B, vidíte ho tady, tak je taková, že je to jedna třetina té vnější délky površky toho rostečného toho, toho kužele. To je tohoto. Čili když mám celou délku površky toho rostečného kužele a podělím ji třemi, tak získám šířku ozubení. Pak je druhý parametr, že by ta šířka ozubení byla mít menší než desetkrát modul měřený na tom, vnější, na tom vnějším řezu. Ale důležité je, to si pamatujte, ta třetina té površky. Vidíte, že já můžu vlastně počítat s vnějším nebo středním modulem, to vidíte tady, a tyhle ty dva moduly tady mám, protože ten vnější modul ME, nebo ten střední, ten vnější modul je normalizovaný u těch ozubených kol, které mají přímkovou boční křivku, a ten střední u těch, které tam mají nějakou jinou křivku než přímku. Všimněte si ještě označení čelní, to znamená, že je to měřeno v čelní rovině. To je ten index T. A to samozřejmě dává smysl tehdy, když mám šikmé zuby nebo zuby, které mají nějakou boční křivku. Ty vztahy, které tady máte, máte vlastně, tak ty ukazují to, že platí to, co znáte. Stále platí, že průměr ostečné kružnice je modul krát počet zubů. Pouze musíte kontrolovat to, že je to ve stejném řezu a na stejném kuželi. Další důležitá věc je ta vnější délka površky. Tu vidíte, tu vidíte, tady, to je vlastně ona, to je to RE. A vidíte, že ta snadnost se dá určit tak, že když znám průměr roztečné kružnice na tom vnějším řezu a znám úhel toho, ten úhel, tak z toho můžu stanovit tu délku té površky. A analogicky k té vnější délce površky existují střední délka površky a vnitřní délka površky. To vlastně si můžete představit, To je střední délka površky, to je vnitřní délka površky a když znám šišku ozubení, tak jsou to dopočty samozřejmě z té vnější površky. Omezil jsem to jenom na to nejnutnější, co se týká geometrie. Je to pochopitelné takto? Aspoň trochu? Co? A teď se podíváme dál, jak je to s převodovým poměrem. Jak, je, jak vlastně můžete geometricky určit, jaký převodový poměr můžete dosáhnout pomocí těch dvou kol. Obecně platí to, že vy vlastně můžete použít uh, ta užlá soukolí uh, tak, že úhel os, a to vidíte, tady je, pasto, to to je pastovek, to je spoluzabírající kolo, to, to je osa pastorku, to je osa spoluzabírajícího, kol, uh, spoluzabírajícího kola a vidíte, že úhel os je to velké sigma. A obecně platí to, že úhel os může být libovolný. To znamená, že může být 90, ale také může být menší než 90 nebo větší než 90. Čili z toho hlediska je to poměrně univerzální soukolí, ale v naprosté většině případů máme to sigma, ten úhel os, 90 stupňů. A když se podíváte na to, jak je to ještě řeknu, že úhel os sigma, velké, je vlastně součtem těch úhlů těch roztečných úhlů delta 1 náleží pastorku, delta 2 tomu spolivěcímu kolu. Ale to je si úplně jasné. Jak je to s tím převodovým e, poměrem? Platí to, že převodový poměr je dán kinematicky jako omega 1 ku omega 2, to všichni znáte. Jako Z2 ku Z1, to jsou počty zubů, to platí taky. Jako D2 ku D1 v daném řezu platí to úplně přesně. A teď můžete udělat to, že vlastně za to D2, což je vlastně průměr roztečné kružnice, který měříte buď to mnějším, středním nebo vnitřním řezu. Tak za ten, v tomto případě je to v tom, v mnějším řezu, tak já jsem sem dosadil, že je to RE krát sinus, sinus, delta a vidíte, že RE je ta délka površky, či pro vaši informaci je to tento trojúhelník, kde tady je pravý úhel. Tím, že si vyjádřím to D pomocí RE krát sinus, tak to mi krátí a vidíte, že ten převodový poměr je dán s poměrem sínů roztečných úhlů. A to je velmi důležité. Tenhle ten vztah je extrémně důležitý, protože vlastně ten ukazuje, jak úhly, ty roztečné úhly váží převodový, převodový poměr. No a v případě, když budete mít ozubení, kde je úhel o 90 stupňů, to vidíte tady na obrázku, tak se nám to všechno velmi zjednoduší. Vidíte, že já tady mám úhel delta 1, což je de facto rostečný úhel pastorku a tady mám vlastně, toto je průměr rostečné kružnice pastorku a toto je spoluzabývající okulantom vnějším vnějším řezu. No a tangent delta 1, to je tento úhel, co ukazují, je vlastně D1 k d2 půl, dvojky se mi zkrátí, či to D1 k d2, no a D1 k d2 je převrácená hodnota převodového čísla. Či tady vidíte, ten vztah je extrémně užitečný v tom smyslu, že když mi někdo zadá převodové číslo, převodový poměr, v případě kužilového soukolí z 90 stupní, já odtuď určím delta 1, zbytkem do 90 stupňů spočítám delta 2 a můžu pak už pokračovat vlastně ve výpočtu té geometrie to ozubení dál. Ano? určitě si pamatujete, jaký význam měl ozubený hřeben v případě vlastně ozubení s přímými nebo šikmými zuby. Vždycky ozubený hřeben je něco, ke čemu my vztahujeme to ozubení v tom smyslu, že v ozubeném hřebenu vidíme výrobní nástroj. Čili u ozubení kole s přímými zuby je to velmi jednoduché. Já vedu řez s tím v řez s tím ozubením, přičemž, proč je tam není sklon zubu beta je nulové, tak čelní a normálová rovina je identická a v tom řezu já vidím přímo profil toho ozubeného řebené. V případě ozubeného kola, které má šikmé zuby, vedu řez normálovou rovinou, sklápím ho, dostávám to virtuální kolo a tam vidím profil toho řebené. T ten profil toho řebené vlastně je obrazem pro ten výrobní nástroj, nebo opačně. A vy ho vždycky musíte najít v tom výrobní nástroji. Či z toho hlediska hřeben je velmi důležitý, protože z toho se odvozuje geometrie toho ozubeného kola. Nicméně ozubený hřeben jako takový neexistuje u kužlových kol. U kužlových kol je ten hřeben nahrazen rovinným kolem a když se podíváte, tak vlastně idea je podobná, jako jak získáte hřeben u normálního ozubeného kola, tedy u válcového, je to tak, že vlastně zvětšujete průměr těch rostečných kruží do nekonečna. Tady je to tak, že vlastně vy místo hřebenu získáte něco, čemu se říká roviné kolo. A to roviné kolo získáte tak, že úhly těch, těch plášťů, těch kuželů, jak hlavový, rostečný, tak patní, zvětšujete až do 90 stupňů. Či pak dojde k tomu, že vlastně to spoluzabývající kolo se vám změní na válcové kolo, kterému my vlastně říkáme roviné. A význam toho roviného kola je to, že ono správně zabývá jak s tím pastorkem, tak i s tím kolem, které vlastně bylo původně a které se deplanovalo, to je s tím spoluzabývajícím kolem. No a na tom roviném kolu, které vidíte tady, vy vlastně můžete identifikovat ten, tu, tu základní geometrii, tu vidíte tady. A když tu základní geometrii, která nahrazuje ten hřeben, ještě upravíte v tom smyslu, že tam přidáte tuhle tu hovní stavbu, vidíte to, tak získáte vlastně výrobní kolo a získáte nástroj. Vidíte, že tady se z toho vyříznou tyto dvě části a ty se použijí jako nástroj pro výrobu toho ozubeného kola. Čili to, co byste si odtud měli, měli, měli odnést, je to, že místo hřebenu je tady roviné kolo a v tom roviném kole vidím obraz toho nástroje, kterým to budu vyrábět. Ano? To, pak, to, co jsem říkal, pak vidíte tady na tomto obrázku naznačeno. Vidíte, že to roviné kolo správně zabírá s oběma koli, s pastorkem i se spoluzabývajícím kolem, a tudíž vlastně záběr toho výrobního kola může být základem pro výrobu obou dvou pastorku i spoluzabírajícího i kola. Čili tady odtud si odneste, prosím, tu myšlenku o tom, tom roviném kole, které nahrazuje ten řeben. Ano? Dotazy? A teď musíme dál v té složitosti a teď jsme u toho virtuálního kola. Já se vrátím k té definici toho virtuálního kola, tak jak byla řečena na té třetí přednášce, u toho zubeného kola se zuby. Když máte přímé zuby, žádné kolo nepotřebujete, a to proto, jestli bych našel nějakou křídu, tady bohužel není. A to proto, že když si to představíte, tak vlastně u toho ozubeného kola s přímými zuby jsou všechny ty roviny identické. Normálová i tečná jsou stejné. Či není důvod nějak dál s tím manipulovat. Když máte ozubené kolo se šikmými zuby, tak vlastně vy to kolo řeze, řízenete tečnou rovinou, která je kolmá k ose toho kola, nebo normálovou rovinou, která je kolmá k boku toho kola, k té, bočnímu, k té boční ploše. Je jasné, že když to říznu tou normálovou rovinou a sklopím to, tak protože řežu válec šikmou rovinou, tak musím vidět v tom řezu elipsu. A vlastně to eliptický kolo, který já takhle získám a který vůbec neexistuje, to je moje jenom myšlenka, myšlenková konstrukce, tak tomu říkám to virtuální kolo, porovnávací kolo, to jsou kolí. A tuhle tu konstrukci, tu virtualizaci dělám proto, že vlastně v té normálové rovině, kde je to sklopeno, tak tam vidím ten hřeben toho nástroje. A já když to kolo vyrábím, tak vlastně ten nástroj vychýlím do té normálové roviny a to kolo vyrábím úplně stejný nástroj jako ozubené kolo s přímými zuby. Čili ta, ta, virtualizace je zásadní pro výrobu toho ozubení, protože vlastně v té normálové rovině, kde je, ten virtuální, kde je to virtuální kolo, tak tam je přímé, ozubené kolo s přímými zuby. A jsou tam ty parametry toho hřebenu, které já mám v tom nástroji. Samozřejmě, že vám vyjde u toho virtuálního kola nějaký počet zubů 26,84. To vůbec neřešte a počítejte s necelým číslem, protože to kole je myšlenkový, to neexistuje nikde. Ale je pro nás důležité z hlediska té konstrukce, o které jsem hovořil. No a stejnou věc vy vlastně musíte udělat i u toho ozubeného kola kužilového. Když se podíváte, tak tady já mám zase klasický případ, mám pastovek a spolu kužilové skolo, v tomto případě to s přímými zuby, aby to bylo úplně jednoduché. O tom se nemusím ba nemusíme bavit. A teď si představte, že vlastně uděláme řez a ten řez je veden tak, že je veden tím kužlovým kolem ve v rovině toho doplňkového kužele. Takže když se vrátím zpátky, tak tady vidíte význam těch doplňkových kuželů. Vidíte, Vnější doplňkový, střední doplňkový a vnitřní. To znamená, že ten řez vedu tím doplňkovým kuželem. Takhle to říznu. Říznu, sklopím a doplním. Tím získám toto kolo. A toto kolo je právě to virtuální kolo, které nikde neexistuje, nikdy ho nevyrábím, ale pro mě je důležité, protože vlastně ono převede to ozubené kuželové kolo s přímými zuby na válcové kolo s přímými zuby. Čili vy vlastně v tomto, v té konstrukci tady máte úplně obyčejné přímo zubé kolo. Když se na to podíváte a podíváte se trošku, trošku blíž, tak vlastně vidíte, že celá ta, celá ta konstrukce spočívá v tom, že počítáte průměr toho virtuálního kola. To je to DV1. Já tady místo průměru mám poloměr, to je to RV, jo? čili si představte, že RV1 je DV1,5. A vidíte, že k tomu můžu použít tenhle ten trouhelníček, který tady mám. A tady vidíte, že tohleto, toto, to, co teďka ukazuji, je vlastně polomně rostečné kružnice z toho skutečného kola ve středním řezu. Tohle co teďka ukazuji, to CO1, je vlastně poloměr rostečné kružnice toho virtuálního kola, které mám v tom doplňkovém kůželu. Tohle je ten plášť toho doplňkového kůželu, vidíte ho tady. Jo? A když tady mám delta 1, tak to delta 1 je tady. Takže logicky pro mě je vlastně tohleto RV je RV a tohleto je ten původní poloměr, který mám označený tady jako RM. Čili platí, že RV je RM kosinus delta a logicky poloměr roztečné kružnice je počet zubů krát modul lomeno dvěma. To mám tady. A tenhle ten vzorček, který tady vidíte, není z jiného, než říká, že vlastně ten poloměr toho virtuálního kola je také počet zubů, krá, počet zubů to virtuálního kola krát modul dvěma. Moduly jsou stejné, dvojky se krátí, takže zbyde krásný vztah a ten říká, že počet zubů to virtuálního kola je počet zubů skutečného kola lomeno kosinus delta. A kosinus delta je kosinus tohoto úhlu. No a odtud pak může být uvěňována ta konstrukce s tím minimálním počtem zubů, kterou si pamatujete, kterou jsem ukazoval já v té druhé přednášce. Takže vidíte, že vlastně já tento vztah skombinuji s tím vztahem pro ty přímé zuby, tam bylo dvě lomeno sinus na dvou delta, jestli pamatujete, kde delta je úhel záběru, a vlastně pro minimální počet zubů získám tento vztah. A ten vztah, když dosadím za, kdyby dosadil za alfa 20, což může platit někdy, dvojku, tak bude to 17 krát kosinus delta. A toto je nejmenší počet zubů, které bez podřezání já jsem schopen realizovat na tom skutečném kole. Toto je limit, limit počtu zubů u kužlového kola. Pokud se připostí nějaké podřezání, tak mohu ten limit snížit z těch 17 na 14 a to je ten praktický počet zubů, Proč si si pamatujete, já jsem říkal, že to podřezání je vlastně interference při výrobě, která snižuje ten nosný průřez toho zubu v patě zubu, ale ona nemusí být tak velká, nemusí být tak jakoby, úplně Zásadní, zásadní, jakoby dopad, tak proto si můžeme dovolit trošku větší podřezání. Takže tady prosím, z tohoto snímku si odneste dvě věci. Tou první věcí je, že ta virtualizace se dělá podobně jako u zubeného klasičkými zuby a smyslem je převést ty poměry tak, aby odpovídali o zubení s přímými zuby. o ozubení zkrátka, a druhá věc, že použijeme tu konstrukci pro stanovení minimálního počtu zubů, kdy ještě nedochází k potřezání. Proč konstruktory zálezí má minimální počet zubů? Je to úplně jednoduché, zcela praktické. Vy chcete udělat ten převod co nejmenší. A abyste udělali ten převod co nejmenší, musíte mít pastorek co nejmenší, co nejmenší počet zubů. Limit je tady. Pokud tento limit chcete ještě snížit, musíte korigovat a ano, ozubená kola kuželová se dají korigovat stejně jako ozubená kola s šikmými nebo přímými zuby, ale jsou tam nějaká geometrická omezení. Když budete mít ozubené kolo s zuby šikmými, nebo kde ta boční křivka je nějaká křivka, jak jsme se bavili, prodloužená evolventa, cokoliv, tak vlastně ta virtualizace se dělá dvakrát. To znamená, že když to poprvé říznu, tak jak jsem to ukázal tady, tohleto, tak, pardon, jak jsem ukázal tady tohleto. Tak já vlastně z ozubeného kola, které nemá přímé zuby, získám virtuální kolo, které má šikmé zuby. Teď znovu říznu toto kolo v normálové rovině a pak získám teprve v tom třetím kroku ozubené kolo s přímými zuby. Čili tady ten proces je jakoby trošku komplikovanější a vám se to praví na to minimálním počtu zubů, že tam začne vystupovat to beta M, což je úhel sklonu toho zubu měřený na tom středním řezu. Takže pak bude vypadat ten minimální počet zubů ještě kosinus na třetí beta M. Zase, tady není potřeba jako nic odvozovat, proč je to složité a nemá to praktický dopad, ale je potřeba vidět to, že když nemám přímé zuby, musím to dvakrát virtualizovat, než se dostanu k tomu ozubení s přímými zuby, k tomu dvojrozměrnému ozubení. A zase, tohle to není nutných, asi, asi, by se to nemělo chápat jako něco, co je, já nevím, je to vymyšleno tak, aby to bylo strašně složitý, ale naopak, že vidíte, že zase konstruktéři se snaží všechno převést na dvorozměrnou geometrii. Či smyslem všech těchto virtualizací je, Dostat se zpátky na dvojrozměrné ozubení, to je to s přímými zuby, a neustále, pokud možno, používat ty základní profily, které jsou tam. Teď něco na odech. Asi jste dobrali v technologii, já to jenom připomenu a nebudu to nějak moc komentovat, jak se vyrábí takové ozubení, jak se to technologicky dělá s těmi přímými a šíkými zuby nebo zakřivenými. Když máte přímé a šikmé zuby, máte tři možnosti. Můžete o zubení frézovat, obrážet nebo protahovat. Když ho frézujete, můžete použít tvarovou frézu nebo nožovou hlavu. Vidíte, že v tomto případě se jedná vlastně o dělící způsob, dělící způsob obrábění. Tak. Když máte obrážení, tak se dělá obrážení dvěma noži a dřív dneska už moc ne, se dělá nebo obrážení podle šablony a v případě se dá použít ještě protahování. To jsou ty klasické, přímé a šikmé zuby. Když ale máte zakřivené zuby, tak tady mám z těch všech metod tři, Gleason, Erlikon a Klingenberg, a vidíte, že to vyžaduje specifické specifický zařízení a specifický nástroj, ale vždycky se jedná o odvalovací frezování a rozdíl v, tom, v té geometrii samozřejmě, v terorizací to nástroje a taky v tom, jestli ten odval je plynulý nebo neplynulý. Jenom pro zajímavost, když se na ten první případ, na to Gleason, tak vidíte, že základem podobně toho Evlikonu je vždycky e, nějaký nástroj, to je ta dvojka, kterým vlastně může být třeba nožová, většinou je to nožová hlava, tady, respektive tady, a ta nožová hlava je umístěná na unášecí desce. Či ona vlastně koná složený pohyb, deska se otáčí a současně se otáčí ta nožová hlava tady ta jednička je vlastně to, ten obrobek, to je to kužlové kolo, které vyrábíme. A co je důležité, že ta čtvrka, to je to roviné výrobní kolo. Vidíte, to je to, co jsme si ukazovali tady, to je toto. Či to pomyslné výrobní kolo, to je pomyslné, to tam není jako ve skutečnosti, to je jenom zakresleno, tak vlastně to vidíte tady. A teď tím složeným pohybem se obrábí vlastně postupně ty jednotlivé zuby. Evlikon je plus-minus stejný, liší se to v geometrii. A když se podíváte na Klingenberg, tak vlastně tady se, se, se používá, na rozdíl od těch předchozích, se používá kuželová fréza. A vlastně tady vidíte obrobek, tady vidíte, vidíte frézu a zase to vytváří, ten hlava té frézy je na nějaké desce a vytváří složený složený pohyb. Čili vidíte, že to není úplně triviální. Tyhle ty metody se začaly rozvíjet někde od začátku 20. století a znovu říká, ti, co je vynalezli, je to po nich pojmenováno a založili ty společnosti, které vlastně prodávají ty stroje a vyrábějí ty ozubení. Takže tolik k tomuto. Tak dotazy? Nic? Kdo vás nezajímá? Podívejme se na to, jakého ze sílama, proč já jsem říkal, že ty síly jsou pro konstruktora velmi důležité, důležitější než ty geometrie, proč on ty síly potřebuje, aby to mohl spočítat. Takže tady je takový hezký axonometrický obrázek. Vidíte, že mám pastovek, ten je tady. Všimněte si, že pastorek je skutečně letmu uložen. Vidíte, že tady ten řídel neprochází, že tady jsou dvě ložiska. A tady mám spoluzabývající kolo, to je tady, které je uloženo normálně obou stran, Vidíte tady. Když si představíte působení toho pastorku na to spoluzabývající kolo, tak ve skutečnosti vlastně tam působí jediná síla a to je tato síla. Vidíte, to je ta síla F. Tato. Jo? To je vlastně síla, která, je to normálová síla, ta síla působí vlastně v rovině záběru, je skloněna pod úhlem záběru, působí v té záběrové přímce a ta vyjadřuje působení pastorku na kolo. Čili já to mám vlastně, kdybych to staticky kvesil v té první fázi správně, tak tady mám točivý moment, který přináším, který přivádím. Tady mám tu sílu, která tu normálovou. Tou normálovou sílou působí to pastor na to spoluzabivající kolo a tady mám točivý moment, který to spoluzabývající kolo předává dál. Jenže vtip je v tom, že když se podíváte, tak ta normálová síla má obecnou polohu, takže se nám úplně nehodí z hlediska výpočtu inženýrům, protože vlastně mi potřebujeme počítat se silami v kartéském souřadném systému XYZ, protože na ložiska počítám taky s těma silama, které jsou v tom souřadném systému. Takže z pravidla se vlastně nikoho ani ta síla normálová moc nezajímá, jak je velká, ale automaticky se rozkládá do tří složek. Do radiální, obvodové a axiální, podle toho, kde působí. A když je složíte, získáte tu výslednou sílu, která tam je, jako by to původní působení. Takže inženýři počítají vždycky s těma třema silama. Nepočítají s tou výslednicí, Ta není úplně, úplně zajímavá. Jestli si pamatujete, tak když mám ozubená kola, která vlastně přenáší ten pohyb a točí moment mezi rovnoběžnými osami, tak v zásadě na pastorku i spolu kole ty síly jsou ve hlediska směru stejné. To znamená, že radiální síla tady i tady leží ve stejném směru, ve stejné ose. Platí princip akce reakce v tom případě, tak znovu ta radiální síla u šikmy ozubení je stejná na pastorku i na spoluzabíjajícím kole, jsou pouze opačně orientované. Tady, tady je to trošku jakoby vtipné v tom smyslu, že díky té orientace os, která je různoběžná, tak vidíte, že tak se pojme, obvodová síla vždycky funguje tak, že když si ji představíte, tak je vlastně na obvodu tohoto kola a obvodová síla točí tak, že vlastně vytváří moment, který je v rovnováze s momentem, který sem přivádím. Vidíte, že tady obvodovou sílu mám v tomto, v tomto směru a logicky tady mám v tomto směru, ale ty dva směry jsou různé. Jo? Tady je to nějaká osa takto a tady je to osa takto. Radiální síla je síla, která směřuje do středu nebo ze středu toho zubeného kola. Vidíte, tady směřuje takto, tady radiální síla směřuje do středu kola. Nejsou, nemají stejný směr. Axiální síla je síla, která směřuje v ose kola, vidíte, tady i tady, ale zase obě dvě mají různý směr. Ale platí princip akce reakce. Takže co to znamená? Obvodová síla na tomto kole rovná se axiální síle na tomto kole. Pardon, říkám to dobře. ano, obvodová rovná se axiální síle na tomto Axiální síla na pastorku rovná se radiální síle na tomto kole a radiální síla na pastorku rovná se obvodová síla na spoluzavívajícím kole. Čili tady není možný úplně mechanicky k tomu přistoupit a říct, že ty síly se rovnají, proč oni se nerovnají. Rovnají se, sice velikostně se rovnají, ale jsou to různé síly. My samozřejmě počítáme vždycky ty síly na tom pastorku, protože tady je motor, a pak ty síly, které jsou na tom spoluzaběvajícím kole, už jenom přeneseme podle toho principu akce a reakce. Takže když budete přenášet, tak pozor, není to tak jednoduché, že se rovnají stejné druhy síl, ale je to trošku, je to trošku jinak právě v, dů, v důsledku geometrie těch os. Ano? Když se na to podíváte, tak vlastně já tady mám obrázek, na základě kterého můžeme odvodit ty velikosti síl. Teď věnujte prosím pozornost na začátku tomu obrázku v pravé části. A tady pěkně vidíte, že vlastně ty síly, o kterých já jsem hovořil, tak toto je ta síla obvodová, toto je ta síla radiální a toto je ta síla axiální. A všechny, když je složím, tak získám vlastně tu sílu normálovou, o které jsem hovořil na začátku, která vyjadřuje to působení kol. Logicky vždycky to zakreslují do středy šířky ozubení, ve skutečnosti je to lineová síla, to všechno víme, není to podstatné. Teď se podíváme na detail tohoto obrázku. Tady ho mám. Pro vaši orientaci, síla, která směřuje tímto způsobem, toto FT1, odpovídá této obvodové síle. Vidíte ji? Je to síla, jejíž moment je v rovnováze s hnacím momentem. Radiální síla f 1 směřuje do středu toho kola. To je tato síla. A konečně axiální síla je síla, která působí v ose, zatěžuje axiální ložiska, proto axiální, a tady vidíte tady. Jo? Všechny ty tři síly složím, získám normálovou sílu, označím jako F1. To je ta, která vyjadřuje celkové působení těch dvou kol na sebe, ale jak jsem říkal, z hlediska konstruktora je to nezajímavá věc. Nemusíme si vůbec počítat. Dobrá zpráva je ta, že když počítám ty síly, tak můžu začít poměrně na duše a to z toho, z toho co jsem říkal, že moment, který vytváří ta obvodová síla, se rovná momentu hnacího stroje. Takže platí, že ta obvodová síla FT krát polomě roztečné kružnice ve středním řezu, dává moment. Čítají to pak máte napsáno, FT1 je 2 krát M1 lomeno D1M. Ten je jednoduché. Když mám tu obvodovou sílu, to je ona, tak musí mi na paměti to, že vlastně ta skutečná síla, ta výsledná, vidíte, je působí v přímce záběru. Přímka záběru je sklopena o úhel záběru alfa. Platí to, co jsme si ukázali předtím, proviná ozubení ale současně leží v rovině, která je sklopena o úhel delta 1, což je roztečný úhel toho ozbeného kola. Takže vy, když to budete rozkládat, tak si to musíte představit tak, že z té FT1 já získám tuto sílu, to je ona, vidím mi tady nahoře, a tuto sílu posléze přesto delta 1 jedna jedna já rozvedu na radiální nebo axiální. Takže tady pak vidíte, že v obou případech u té radiální a axiální mám tangent alfa. Tangent alfa dává tuto sílu, to je ona, tu tady nemám. A tuto sílu přes kosinus nebo sinus toho delta pak rozložím na tu radiální a axiální. Když všechny tři složím, získám zpátky tu výslednou. Ano? Když budete mít chvilku času, můžete kouknout na tento obrázek. A toto je vlastně, vidíte, normálový řez, a pohled do toho ozubení tak to má nakresleno tady. A tady pak pěkně vidíte, že axiální síla na tomto ozu, na, na past, pardon, radiální síla na pastorku, je axiální síla na spoluzabívajícím kole, radiální síla na spoluzabývajícím kole, je axiální síla na pastorku. Tady pak vidíte tu sílu F1, o které jsem teďka hovořil, jako o té výsledné síle a jak se rozkládá tak. Vzniká další další problém, a to správně odhadnout smysl sil. Směr síl je jasný, tedy dá nositelku, to jsme si řekli, radiální, axiální nějak. Smysl je, kam jde šipka toho vektoru. Jo? Takže když si to představíte, tak je, jak, to, jak to funguje, je tak, že když máte přímé zuby, a tady máte dvě situace, vidíte, že tady máte pastorek, spoluzabíjející kolo, a ty situace se liší pouze tak, že smysl otáčení je opačný. Vidíte tady než tady. Co platí? Z hlediska statické rovnováhy platí jedna věc. Ta obvodová síla vám točí tak, že vytváří moment, který jde proti tomuto momentu, či oba dva momenty se nulují a je to ve statické rovnováze. Tam je to jednoduché, to dáte, úplně jednoduše. Jo? FT1 podle pravidla pardon, pravé ruky točí takto, či točí proti té šipce, kterou mám tady. A pak zbývají ty zbylé dvě síly, zbývá radiální a axiální síla, a tam platí jednoduché pravidlo ty radiální a axiální síly působí tak, že vám to kolo vytahují ze záběru. Vidíte to? Obě dvě ho netlačí do záběru, ale vytahují ho ven. Vidíte, že snaha síly Fx1, což je vlastně Fa1, je vytlačit ten pastorek pryč a Fr1 je snaha zvednout ho pryč. A tak toto funguje a toto jsou smysly sil, se kterými musíte správně uvažovat. Vidíte, že tady se to dá dát jako relativně jednoduchý, ale v okamžiku, kdy máte, máte zakřivené kola, a to už tady nebudeme úplně podrobně prát, tak vlastně ty znamenka už pak závisí na směru zakřivení zubu a na smyslu toho točivého momentu. Tady to záviselo na smyslu, jaká byla tato šipka. Jo? Tady to závisí na tom, jak je ta šipka, ale současně jak ta křivka, vidíte, jaký, jakou má šoubo, jak, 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 jak je to zakřivení. Tady je jiný než tady. Tím pádem vám může vznikat mnoho situací, a když to budete navrhovat, tak je potřeba se na to podívat. Proč? No, protože vy pevnostně to ozubení můžete i s tím, když špatně odhadnete smysl, si spočítat. To není problém, protože tam smysl si nevystupuje. V okamžiku, kdy máte ložiska a toto uděláte špatně, tak ty ložiska nespočítáte dobře. Protože z pravidla bude zatíženo to druhé ložisko, než to, které má být. Čili tady je potřeba toto mít na paměti a podívat se do takového, tak někam do literaturu do literatury, proč je to po mně fakt těžké to zjistit. Proto, abyste odhadli smysl sil, který je zásadní pro výpočet ložisek. Vám zkrátka, když to špatně to uložení uděláte, tak vám to ložisko vypochoduje z té skříně nebo bude přetížené. Je to tak, je to jasný. Nezapomeňte na jednu věc. To je ve vzace. Buď se ta, buď se ten řídel může otáčet v jednom smyslu, a pak je to velmi jednoduché, ale ještě pokud se otáčí v druhém smyslu, tak musím vyšetřit i smysl sil, když se to otáčí v obou sněvech a počítat oba dva případy a uvažovat oba dva případy z hlediska to uložení. Klasické uložení s plovoucím koncem, pamatujete, jsme se o tom bavili v zimním semestru, mám ozubené kolo, mám jedno ložisko pevně fikcované, druhé plovoucí a teď musím vědět to, že v tomto případě je to bezpečné vůči reverzaci, protože to jedno ložisko stále zachycuje tu axiální sílu, až se, ať se to otáčí jakémkoliv smyslu. Když použiju ale oložení, které takové to není, tak musím dát pouze na tu vevazaci. Tady vidíte, jak vypadá kontakt boku zubu. Vidíte, že ten kontakt boku zubu, ta ploška, která tam vznikne, je nepravidelná. Vidíte, to je něco takového, co tady vidíte. Vidíte, jak to probíhá postupně po boku toho, po boku toho zubu. Či ta geometrie je kontaktně těžko představitelná, nebo obecně se to dá jako úplně nejednoduše popsat. Nicméně dochází k stejným mezním stavům, pitting a namáhání paty zubu v ohybu, tedy lom v patě zubu, je to úplně, úplně stejné. Jo? Tak to je jenom představa o tom záběru. Tady ještě se chci zmínit o dvou věcech a to vlastně, jak to vypadá, jak to vypadá s konstrukcí uložení toho kužlového soukolí, jak to je to s tím uložením toho pastorku. Zkrátka z podstaty věci, když se dva hřídele protínají, tak se to špatně ukládá, aby, obě dvě, aby oba dva hřídele byly obou straně uložené. Čili vidíte, že taková klasická věc je to, že pastorek je uložený letmo, a spolu zabývající kole je uloženo obou straně. Či tady je někde ložisko druhého. Letné uložení znamená, že není pastovek podepřený z té druhé strany, ale že jsou tady ložiska jenom na té jedné straně. Když se podíváte, tady jsou jaká ložiska klasická? Co to bude? Co za ložiska? Kuželiková. A tomu uložení jsme říkali jak? Kdo si to pamatuje? Je to do O. Uložení do O. Podle těch, vidíte, že ten, když takže vidíte, že toto je jsou dvě pálovaná ložiska. Tady vidíte praktickou realizaci u rozvodovky. Když se podíváte a chtěli byste pastovek obou uložit, tak ne vždycky je to možný a vidíte, že to vyžaduje poměrně jakoby dost elaborativní práci a to vidíte tady. Vidíte, že tady mám talířové vlastně kolo, to je tady, to je to spoluzabývající, to je uloženo obou straně. A tady vidíte, že pastovek je uložen na jedném i na druhé straně, ale vyžaduje to tady tu legrácku, kterou není úplně jednoduché dostat u malých převodů a je to, vidíte, poměrně náročné, protože je to nějaký odlitek. Tak. Takže to je potřeba mít na paměti, tohleto. Že to, že většinou se to utkládá letmo, ten pastovek. Já jsem se zmínil na začátku o, kužel, o, kužel, o kuželčelní převodovce, tak tady ještě mám obrázek, jak to je s tou kuželčelní převodovkou uložení. Vidíte, že. Klasicky, kdybyste měli, kdybyste měli vlastně řadovou převodovku s jedním stupněm převodu, tak vlastně tady je jeden, tady je druhý řídel. Tady samozřejmě může být řadová převodovka a může to být třetí, třetí, třetí jakoby řídel a může to být první stupeň a může být realizován pomocí válcových kol a je to v pohodě. Ale vy chcete z důvodu právě geometrie dosáhnout toho, aby ty osy byly kolmé. Čili se to řeší tak, že tím prvním stupen, ten první stupeň je vlastně kuželový, ten druhý stupeň je ječelní. Takže tady pak vidíte, že toto je první soukolí, první stupeň, toto je druhé soukolí, druhý stupeň. Zase si všimněte uložení toho pastorku, vidíte, že je letmou uložen pastor, protože to fakt jinak nejde. A vidíte, že tady kombinace, tentokrát je to, je to vypadá to na kuželíkové ložisko, které je párované a je do X, a je tady ještě válečkové ložisko, a tady pak vidíte uložení těch ostatních s tím, že tady je velký, velký točivý moment. Nezapomeňte ještě jednu věc, taková úplně jednoduchá, ale měl by to, my jsme možná to bavili, když kouknu na převodovku, tak podle průměru řídelů poznám, že to je to, kde je vstup a kde je výstup. To vidíte tady. Převodovka zvyšuje točivý moment, to znamená, že tady je velký kroutící moment, tady je malý kroutící moment. Tady jsou ale zase malé otá tady jsou vlastně vysoké otáčky, tady jsou malé otáčky. Takže na první pohled poznáte, kde je vstup a výstup u toho reduktovu. Tak, tolik k tomuto. Poslední věc, kterou já tady nebudu rozebírat, tu vám nechám v té, v té prezentaci, ale vyzkoušejte si to, je to vlastně automobilový diferenciál. Je to klasická, jakoby jednoduchá kinematika toho, toho diferenciálu, kterou jste určitě brali asi v kinematice. Tak jenom, aby, abychom si to jenom připomněli, tak vlastně vidíte, že ten diferenciál se skládá z několika kol. Tady tyto dvě jsou úplně stejná, pětka a šestka, vidíte, to je tady. Čtvrka je, ozube, je vlastně kužlové kolo, které je umístěno tady v tom unašeči. A ten unašeč je poháněn vlastně tímto, tímto lícním kolem Z3, který je poháněn z dvojkou. A dá se to řešit, tak to je v klimatice podmínkama valení, to zná, že obodové rychlosti v nějakých bodech jsou vždycky stejné, či klasicky jsou to tady v tomto místě, v Ačku, v Bčku, a v C, či tam píšete rovnice pro stejné obvodové rychlosti a ty, když upravíte, tak získáte vlastně podmínku pro ten, pro ten, diferenciál, která vlastně ukazuje, jak je to s tou redukcí, když vyjedete po nějaké poloměrem té dráhy. Takže to je tady, že omega 5 se rovná k násobek to omega 6, kde to k je určeno tím poloměrem té dráhy. Takže se na to jenom koukněte ta realizace toho diferenciálu pak vidíte, vidíte tady, tady na obrázku, či tady, jak jsem říkal, je to hypoidní převod. To je to vnější lícní kolo a tady uvnitř je ta vlastní klec s tím unašečem. Jo? Tak se na to koukněte. Já jdu do finále, máme ještě pět minut. Tak vlastně výpočet ozubených kol, kužilových pevnostní výpočet. Já z toho nechci dělat tady nějaké jako velké drama. Platí úplně stejné rovnice, jako najdete u jako jsme o nich se bavili minulou hodinu. To znamená, že počítám na dotyk, to je pitting, počítám na ohyb, to je unavový lom v patě zubu. Struktura vzorců je naprosto stejná a o odvození je stejné. To znamená, že když počítám pitting, počítám tedy kontaktní unavu, tak počítám nějaké napětí v dotyku, které je to napětí teoretické. Pamatujete si, to je to sigma H0 krát ty vnější a vnitřní dynamické síly. Ida je úplně stejná. Když mám toto napětí, srovnám ho s přípustným napětím dotyku, ve kterém vlastně mám mez únavy v dotyku vůči nějaké bezpečnosti. Je to stejný. Když se podíváte, tak vlastně všimnete si dvou odlišností, které vás napadnou na první pohled. Když počítáte nominální to teoretické napětí v dotyku, toto je vlastně ten hercův vztah, o kterém jsme se bavili, tak první, čeho si všimnete, je, že tady není šířka zubení. Tam není to B, zkrátka. To tam není. To znamená, že se to nevztahuje na tu šíří ozubení B, která vlastně byla u toho ozubení okolo sešikmi nebo s přímými zuby, ale místo něho vystupuje parametr označený jako LBM, což je střední délka nebo délka střední úsečky dotykové plošky. A to je něco, co se vypočítá podle nějakého vzorečku, který je v té normě. A já to nebudu vysvětlovat, pouze chci upozornit, že tam nevystupuje šířka ozubení. Druhá věc, kterou poznáte, poznáte na první pohled, je to, že se vám tam objeví součinitel ZMB, který je trošku jiný než u toho ozubeného kola s přímými šikmými zuby, a ZK, a ten ZK je právě vliv toho kuželového kola. To znamená, že to ZK převádí ten výpočet, který my máme z těch válcových kol na to kuželové. Když se podíváte na konstrukci toho vlastního napětí v dotyku, to je to sigma H0, co jsem ukazoval, tak tohle je víceméně stejné, ty součinitel. Tam není potřeba nic moc řešit, Konstrukce napětí v přípustném dotýku vidíte, že je že, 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 že stejná, jsou tam stejné součinitele, je tam ten ten součinitel, který to vlastně koriguje na nějakou časovanou mez únavy, ta idea je úplně stejná. Jo? Stejně tak, jak jsem ukázal minule, můžete stanovit bezpečnost a platí, že u toho kužlivého kola ta minimální bezpečnost dotýku je 1 2. Jo? Tady fakt nemá smysl to nějak hluboce studovat, tady jde jenom o to, že ta idea je stejná, jako byla u těch válcových kol, pouze je to korigováno na to kuželový kol. Tady pak, a to vám nechám v té přednášce, ale nebudu to jako nějak rozvíjet, tady je ukázka těch, těch součinitelů, jak se počítají, to jsme si ukazovali minule, není potřeba asi se o tom bavit, jenom pro zajímavost, ten poslední součinitel, já ho tady asi, asi nemá smysl to komentovat, komentovat úplně. Co se týče napětí, napětí v ohybu, zase IDA je stejná. Počítáme napětí v ohybu v patě zubu, počítá se nominální napětí. Toto je vlastně ten klasický Lewisův vztah. A ten se pak násobí těmi silami těch vnější a vnitřních dynamických, dynamických síl. Jo? Vidíte, že tady se objevuje zase YK, což převádí ten výpočet na to kuželové ozubené kolo. To napětí se nám s napětí přípustným, ve kterým hlavní roli hrajeme z únavy v ohybu, to je tady, a pak ty ostatní součiny, jsou stejné, jako byly v případě toho, toho, kola válcového, Stanovím součinitel bezpečnosti a vězte, že ta bezpečnost, kterou tady očekáváme, je 1,3, když jsou přímé zuby, 1,5, když jsou zuby, pardon, když jsou ta zakřivené zuby, 1,3, 1,5, když jsou zuby přímé. Ta logika jasná, ty, ty přímé zuby vyžadují větší součinitel bezpečnosti z těch důvodů, které jsem já říkal. Takže tady zase nebudu to nějakým způsobem uh, nějak komentovat, protože je to zbytečné. Dotazy k tomuto, jestli ne, tak si vyzkoušíme ještě jeden příklad, který si myslím, že, že má smysl si ukázat. Máte jednoduchou situaci, máte kužlové kolo, to kužlové kolo má přímé zuby a těch zubů má 85% má rostečný, úhel rostečného kužle 68 a střední modul, to je ten modul měřený na tom, na tom, prostředním řezu, je 2 mm. A teď se po vás chce, abyste stanovili velikost všech těch tří síl radiální, obvodové a axiální, když víte, že to přenáší nějaký výkon 6 kW při otáčkách 1800. Čili klasicky ty otáčky a ten výkon já znám z toho motoru, který vlastně je připojen přes spojku na tom pastorku. Jo? Takže pojďme se na to. Dá se to řešit různě, tak jak to ukazují, to dává jakoby postup. Já mám daný přenášený výkon, to je těch 6 kW, čili já vím, že výkon se nutně musí rovnat obvodová síla na tom pastorku která obvodová rychlost. Jo, obvodová síla je ta tečná síla, o které, jsem už mohl, o které jsem říkal a ta tečná síla vytváří moment, který mi anuluje ten moment toho motoru, když je statická rovnováha. Čili vidíte, že je to FT krát a V je obvodová rychlost. Ft mi zůstává, to chci počítat. A obvodová rychlost vlastně na rostečné kružnici toho pastorku je polovina rostečné kružnice, to je d2, d krát omega. A omega je 2pn, to víme. A ta rostečná kružnice, tam platí to, co známe z normálně o zubení, je to počet zubů krát modul lomeno dvěma. Když se podíváte, tak vlastně vidíte, že dvojčky se mi vykrátí a získám velmi jednoduchý vztah, ten mám tady, ve kterém neznám akorát to Ft. Či já vlastně můžu z tohoto vztahu to FT vyjádřit jako podíl vý, příkonu nebo výkonu lomeno z krát modul krát p krát n a mám tu obvodovou sílu. Znovu říkám, platí ta zásada, že začínám vždycky obvodové síly od té síly FT, protože ta síla je dána tím motorem, který tam je a dá se snadno spočítat. A pak postupně tu sílu já vlastně rozložím na tu radiální a axiální sílu. Čili když se pohádáte na tyhle ty vzorečky, tak vlastně vidíte, že že vlastně k tomu patří správně tenhle ten obrázek, který jsme tady měli, ještě ukážu tady, to je on, že vlastně já mám tuhle tutečnou sílu, to je ona, pomocí toho úlu toho alfa, což je úhel záběru a té tangenty, já ji promítnu sem, toto je toto, toto je FT krát tangen alfa je tohleto a teď to leží v jedné rovině, ve které současně leží axiální a radiální síla a já tuto složku dál rozkládám přes to delta kosinem nebo sinem na radiální a axiální sílu. Takže když se vrátím tady k tomu výpočtu, tak vlastně vidíte, že obvodová síla, která tangen alfa vždycky zůstává, a kosinem to promítnu nebo sinem na tu příslušnou složku, či vidíte, že radiální síla je 51 a axiálně 126. Tady je to, ten příklad je pěkně v tom, že vidíte, že pro analýzu takové jednoduchého kužilou nepotřebujete vlastně žádnou další novou znalost, pouze vědět, jak je to s těmi silami a jak je to vlastně s výkonem a s točivým momentem. Já jsem na konci. Akorát jsme to, myslím, stihli. co chcete ještě vědět? Víte co, já jenom poučení. Nemá smysl fakt propadat panice, že je to všechno strašně, je to složitý, protože my se teďka učíme něco, za čím je 100 let vývoje. Vemte si, tyhle ty kola se začaly vyvíjet na začátku 20. století, za to je 100 let vývoje. A ty lidi, kteří vymysleli ty systémy, jako je Klingenberg, jako je Zerol a další, na tom strávili nesčíslené množství času a nesli obrovské zkušenosti v tom průmyslu. Takže logicky to vedlo k nějakým řešením, které nejsou úplně triviální, protože zkrátka zakřivené zuby mají komplexní složitou geometrii. Ale konstruktér tu geometrii fakt nemusí vnitřní řešit. On musí řešit síly, jejich smysly, aby ty síly mohl použít pro výpočet toho dalšího, co kolem je ložisek, hřídelů a tak dále. Takže mějte po všechnou představu o tom, jak je to s geometrií, soustředte se na to, jaké správné kolo použít pro tu aplikaci, a navíc nejvíce soustředte na velikost a smysl sil. To je pro dnešek všechno. Děkuji. A slanou.